Letos má krajský pohár soutěží TFA za sebou 3 kola a v ženské kategorii 3x vyhrála Lucka Černá. Trénujete nějak speciálně, nebo čím to je, že máte letos takovou formu? No, čím to je, to nevím úplně. Trénuju doma, trénujeme s dětma, takže s nima si vždycky zaběhám. A asi ten společný duch člověka ženy, že se snaží s těma dětma jít furt dopředu. Lucko, já prozradím na vás, že máte 4 děti, takže vlastně máte velkou rodinu a teď ještě trénujete děti, hasiče. Jak to všechno zvládnete? No, rozhodně díky svému manželovi, který mi to umožní, to je ta nejdůležitější věc. Ty děti jsou pro člověka takovým motorem, že pak to jde samo. Tak a letos bude mistrovství republiky v Brně. Chystáte se tam, pojedete reprezentovat jeho český kraj? No, to nevím, ještě nás čekají další závody, takže uvidíme. No ale v podstatě už jde jenom o jeden výsledek. Asi jo, ještě to neřeším. Kam to zaklepeme? Do nějakého kovu? Čukám. Tak a teď se zeptám dětí. Budete držet Lucce palce? Rozhodně. Jo. Takže všichni budeme držet palce. Děkujeme. We'll be right back.
Klisinci se dnes koná třetí soutěž TFA krajského poháru a vyhrál ji Robin Bureš, který přijel z Ústeckého kraje. Odkud konkrétně? Přijel jsem z obce Lenešice, z Ústeckého kraje, vlastně okres Louny, bývalý okres. Vyhrál jste kategorii 35+, proč jste se vydal kvůli tomu až do Klisince? Kvůli kamarádům. Tak, přesně, je to hlavně vesměs kvůli kamarádům. Už jenom to, že kolega se vlastně přihlásil taky do závodu, který probíhá, bude v Ústeckém kraji, takže je taková rivalita správná, soutěžní. Já myslím, Michale, že vy jste teda dnes zůstal druhý, ale vaši reprezentaci jeho českého kraje na mistrovství republiky to asi neohrozí. Všechny ostatní závody vyhráváte, je to tak? Jo, doufám, že už teď je to potvrzený, že teď už záleží na zdraví jenom, že už bych měl mít republiku jistou. No a dnes to byly v podstatě asi setiny vteřiny, tuším, nebo velmi malý rozdíl, víte jaký? Já si myslím čtyři vteřiny, jo. Ale my to tak máme i na Schellenbergu, nebylo to tam, nebo tam si ty měl víc, ale s mladýma, s bráchou Míši jsem tam měl, dokonce ve vteřině jsme byli, jo. Vy jste před chvilkou tady řekl, že měl Robin lepšího sparring partnera, Michala Brousila, mistra světa. Michale, proč jste se pustil tady do spolupráce s Robinem? Protože mě o to poprosili přítelkyně Robinová, myslím, kamarádky. A přítelkyně taky, no. A chtěli mu dát jakoby překvapení, že s ním půjdu na trati, tak proč ne, to je jasný. Vy jste se přijel podívat na motorce, jste říkal, prozraďte, jaký máte letos za sebou největší úspěch a co vás ještě čeká jako mistra světa úřadujícího v této disciplíně? Já jsem se přijel podívat právě na bráchu, jak se mu povede. A letos povedlo se mi vyhrát mistrovství Evropy v Německu. Nějaký další závody, já už moc se to nepamatuju, to je jedno. Ale co mě čeká, tak je mistrovství světa v Dánsku. To bude v září a to bude největší závod. Úplně největší výzva taková bude. No. Tak já myslím, že vám budou držet i tady kolegové palce. Já bych ještě chtěl říct, že tím, že jsem pochválil Robinova sparinga, tak nechci toho svého nijak schodit, ale chápu ho, že když má před svým během, takže se podporuje hůř ten závodník, než když už má jakoby doběhnuto. Kdo váš sparring partner? Martin Mrzena. Tak a myslíte si, že ta role toho sparring partnera je tak důležitá? Já si myslím, že zrovna tady u Michala to bylo určitě pro mě aspoň to bylo docela důležitý, protože je to hlavně i můj vzor v těch závodech, vlastně, co on vlastně všechno dokázal, takže určitě mi to asi i pomohlo, hlavně psychicky mi to pomohlo. Takže ať se daří vám všem na všech dalších závodech, kam se vydáte. Děkuji.